Strnad. Strnad se řítí dopředu a je to gól! Rychlá branka kladenského týmu, kterou dává Jakub Strnad, pokud se toho nedotkl nikdo jiný. Vypadá to, že Jakub Strnad tím backendem překvapil. Mohl vypálit, ještě přidal Pekrovi, no a tohle byla obrovská šance Jakuba Strnada, který zřejmě nastřelil tyčku. Macháč. Na druhou stranu, kde byl připraven na střelu první Matěj Pekr. Přikryl. Macháč. Strnad dává druhý gol v zápase, Kladno vede 2-0 a ta druhá přesilovka je opravdu využita. Čepele a pak neměla správné propozice. Teď ale Kurjanov a Hořava, výborně Lukáš dostal. Přikryl. Pekr pálí z první a dorážka, po které padl gol, ten bude uznán. Otázkou je, kdo bude autorem, asi Matěj Pekr, možná přišla ještě nějaká teč, nebo Jakub Strnad. Kolem Lukáše Cikánka, Wagner pálí z první, Erát, no a s tímhle nemohl Lukáš Cikánek nic dělat. Luboš Horký snižuje na 1-2, to vůbec nebyla špatná střela z čárek, Kurjanov našel Kloze, ale ten byl příliš blízko do stála. Tím úspěšně. No a tohle střela Machače. Klos, Kurjanov. Až teď Klos. Tu má Kurjanov. To byl krásný ťukec do prázdné brány. Olala. Anton Kurjanov na konci té celé sobotní nádhery. 2-2 na druhou stranu. Stále Hořava, ale už se dostal ze střeleckého úhlu. Teď přidává Kladno další gol. Jeho autorem Patrik Machač, 5-1. Redlich, tohle vypadá zajímavě, Redlich to vzal na sebe, tyč.